Nevíte, co se zbytkem rýže? Je to jednoduché, uděláme si smaženou rýži. Budeme potřebovat cibuli, vařenou rýži, mražený hrášek, vejce, sůl, kari koření a sojovou omáčku. Cibuli si nakrájíme na větší kostky. Do rozpálené pánve nalijeme olej. Přidáme cibuli. Do cibule přidáme vejce a osmažíme. Osolíme. Přidáme uvařenou rýži. Ochutíme kari kořením. Přidáme sojovou omáčku. Krátce osmažíme a přidáme mrazený hrášek. No a to je vše, dobrou chuť vám přeji. Mohl bych mít ty kaviárové tousty? Samozřejmě, pane. To je vůl, kaviárový tousty. To je vůl.